No tak jo, tak můžeš nám prosím tě, Honzo, povědět o tom, jaký to bylo teda v těch mšeckých Žehrovicích, když tam měl za 12 kmenama? Tak my jsme s kamarádem, přijeli jsme k jejich obchodu. Ten už byl teda zavřený, my jsme přijeli až nějak v 6. A nebo před 6 lehce. A my jsme přijeli se chcem podívat na jejich farmu. A zrovna tam stálo pár takových zvláštních lidí, když jsme, nebo zvláštních, tak jako zajímavě oblečených, všichni s takovými čelenkama, platenýma, modrýma. A ptali se nás, jakoby, co hledáme v tom obchodu, jestli si jim něco koupit. Říkali, že se chceme hlavně podívat na tu farmu. Oni nám řekli, že jsou z toho obchodu, a že už ta farmu nestihnem, že moc pozdě, ale že mají nějaký večerní rituál a že nás na to zvou. Tak jsme nasedli do auta, jeli jsme za nima v nějakých dalších pár stovek metrů na jejich farmu, kde byla spousta tady těch dalších lidí, tak jakoby zajímavě oblečených s těma čelenkama modrýma, a všichni se sešli v jedné velké místnosti. Tam, když jsme tam přišli, tak všichni nás byli strašně přátelský, ptali se nás, kdo jsme, jak jsme se k ním dostali. Všichni se nám představovali, nebo ne všichni, velká část z nich, ale teda těch se nám představili všichni, to byli muži, takže ženy s náma nemluvili skoro vůbec, jenom až ty starší úplně. A tohle byl trend po celý ten večer. Mladý dívky, jako který vypadaly jako od nějakých 20, ty s náma nemluvili vůbec. Ani jako když jsme na nimi promluvili, tak jako i hned utekli. Ty dospělý ženy, které už teda většinou byly matky, tak ty s nám třeba odpověděly jednoslovně, ale nějak s náma jako nenavazovaly konverzaci delší než tohleto. A pak jakoby už starší ženy, už jakoby po menopauze, nevím, jak to tam měli zadefinovaný, tak ty už s náma mluvili a ty už s nás tam začínali se snažit tahat do té sekty a byly strašně přátelský na nás. A stejně tak byly vlastně všichni chlapi, kromě malých kluků. No tak když jsme tam přišli, tak po nějaký chvíli začal ten jejich rituál. Myslím, že prvním se začaly nějaký jako takový kázání to byly, že všichni tam seděli v kruhu, nebo stáli v kruhu a vždycky jeden popošel dopředu a začal tam vyprávět něco o tom, jak je ta komunita skvělá, jak tam všichni žijou společně, s láskou, všechno komunální. Jedna paní tam vyprávěla, to přišlo vtipný, o tom, jak se všichni narodíme s nějakou všichni se narodíme sobecký a se svým egem, a to naše ego jako černá díla, která všechno plhtí a jenom se zvětšuje a zvětšuje. Že musíme vlastně od malička se snažit zničit tuhle tu černou díru a jakoby naplnit se světlem. A jako dodat ještě, tohle to hodně sedí na tu jejich filozofii toho čistění dětí tím, že je bijou k těm příručkám. A co mě přišlo příšerný v tuhle chvíli, je, že jak tady vyprávějí o té čistotě té duše a o té komunální společnosti, o té lásce, tak do toho se tam zvedali. Většinou, myslím, že to byly vždycky matky, tak vždycky vzadu, co vedly ty děti a odváděly někam z té místnosti, zřejmě teda je být. A dělali to při tom, jak mluvili o tady té komunální lásce a pomoci. A pak ještě při tomhle tom kázání, co mě zarazilo, jeden pán, když tam mluvil, tak mluvil o tom, že se
modlí za lepší politiky, aby jim nesebrali děti. Ale nikdy na tohleto víc nenavazovaní nám neříkali o tom, proč jim berou děti nebo tak. Jen to bylo tady při těch kázáních trošku jako takový střípky toho. Jasně. Jsou rádi za Českou republiku, že toleruje týrání dětí. No, modle se pro lepší politiky, by to trvalo ještě víc, se zdálo. No a potom začaly nějaký tance, to my jsme se nezúčastnili. Ale všichni tam běhli do kruhu, začali tam tancovat. Pak po tancích byla nějaká krátká přestávka a ty ženy a ty dívky tam začaly připravovat večeři. A pak byla večeře. Zase všude kolem běhalo spousta těch mladších dívek, jako pod těch 20, kteří tam v podstatě se chovali jako služky, jako nic, jako přinesli jídlo, ale nic nějak se s náma nebavili, odnesli to, sami se mi neviděli jíst, a asi potom se někde najedli, doufám. A během té večeře nás zase za náma přišla jedna tady ta starší paní a jeden jako už dospělej, nebo dva dospělí chlapy už jako s rodinama, nebo jeden s rodinou, jeden myslím, že ještě svobodný. A ty do nás začali hučet zase, jak oni žijou tady s láskou a je to komunita a oni žijou jakoby podle těch původních křesťanů. Žijou stejně jako oni. A ještě do mě paní něco hučela, já studuju vědecký obor. A paní do mě hučela něco o tom, že správný vědec vždycky nakonec přijde na to, že je tady Bůh a že to nedává smysl bez toho Boha. A takovýhle podobný věci do kamaráda tam zase hučil, jeden studoval ekonomický obor, tak do něj hučil o tom, jak oni si všechno dělají sami a jak všechno, ten někdo dělá něco líp tohle, tak dělá tohle. V podstatě vysvětloval ekonomii, nechápu proč. Mluvili i o evoluci, ne? Nějak. Jo, potom ještě jeden pán se mnou, když viděl, že studuju vědu, tak mi se snažil vysvětlit, že evoluce nedává smysl kvůli druhému zákonu termodynamiky. To je takový strašně debilní argument, který všichni opakujou věřící, nebo všichni creationisti opakujou tady ten argument, že v druhém zákonu dynamika nefunguje evoluce, že tam musí být nějaký architekt. Je špatně ten argument, když to člověk spočítá, ale to je asi jedno. Všim si třeba někdy během toho, jestli jakoby jak se chovali celkově k těm dětem? Když před náma poměrně v pohodě, bylo tam pár jakoby příznaků, kterým jsem se docela zarazil. Třeba jeden malej kluk, nevím, bylo mu tak 6-7 bych řekl. Když jsme tam seděli ty večeře, tak jeho otec tam měl vodu a ostatně ještě neměli vodu. Tak ten kluk sáhnul pro tu vodu jeho táty, že se z ní napije. A je úplně jako normální věc, jako že si napiju od táty z vody. A ten táta jako se i hned naštval, jako ne, já jsem si pro ní došel, počkej si, si na svojí. A zakázal mu to z toho pít. A já jsem maličkost, ale přišlo mi to zvláštní. Pak teda, jak jsem říkal už předtím, jak odváděli ty děti, to bylo fakt jako, že to dítě nic neudělalo, jakože fakt jenom trošku zaječelo, trošku zamávalo, jako začalo dělat trošku jakoby rozruch menší, že se třeba 3 lidi okolo otočili, tak už se zvednul rodič a odvedl to dítě někam pryč.
A měli jste někdy možnost vůbec třeba jakoby tam nějak se jít podívat na tom jejich místě, nebo vás prostě non-stop jako kontrolovali a byli u vás? Furt non-stop kontrolovali, jako když já jsem šel na záchod, tak šel se mnou i ten můj kamarád a ještě ten jeden kluk. A já jsem tam šel na záchod a ten kluk říkal, já teď nepotřebuji, já jsem se chtěl podívat, kde to je do budoucna. A i hned tam přiběhli radši další tři lidi, aby jeden se mnou šel na záchod a druhý tam zůstal s tím klukem. Mně to tak trošku přišlo, ale nevím jestli. Možná se mi to zdálo teda, ale přišlo mi to tak jako zvláštní docela. Ještě k těm dětem, co mě dost zarazilo, bylo, když jsme tam ke konci byli, tak už potom, po té první ceremonii, po té večeři, už vlastně jsem neviděl odvádět děti žádný. Ale jedna ta holčička tam, seděl tam pán, seděl mu na klíně malý chlapeček, myslím. To je asi jedno, asi rok a půl bych řekl, tak možná dva. A před ním seděla malá holčička, tam hrála na zemi, tak jako čtyřletá. A ten chlapeček začal vydávat, nebo ta holčička malá, dvouletá, rok a půl, začal vydávat nějaký zvuky. Malinko, jako prostě dvouletý dítě si tak povídá samo se sebou. No a ta holčička před náma něco začala říkat, he's gonna get, a já jsem nerozuměl, jakoby, jak to pokračuje, ale znělo mi to jako something's gonna happen to him, nebo jako něco se mu stane, nebo nestane na zadek. Dostane. Ale nebylo jasný co, jakoby, ale a ten pán hnedka se jako sklonil k té holčičce a začal jí utišovat. A to třeba třikrát se zopakovalo, že ta holčička začal něco takového říkat. A on jí hned začal utišovat, aby jako to neřekla, neřekla přede mnou. No. A to je teď ještě přenejšlím, jestli něco napadne. Kdybys nevěděl dopředu nějaký věci, nečetl si třeba články, než si tam jel, přišlo by ti to, myslíš, i tak divný, to prostředí, jakože tam je něco nesprávného? Přišlo by mi zvláštní, jak jakoby ty děti jsou odříznutý, jako normálně, když jsou malí děti, tak si vždycky hrajou jako s lidma, co přijdou, nebo já většinou, když přijdu někam návštěvu, jsou tam malí děti, jak se s nima hraju. Tady bych jako nějak jako vůbec, ty děti byly i hned ode mě odtlačený, nebo se s mě vyhýbali sami od sebe. A na to, že jich tam bylo tolik, že tam bylo prostě jako nejmín dítě na dospělýho. A mi to přišlo dost takový zvláštní. Přišlo mi taky zvláštní, že vlastně ty děti to prosedějí celý ty ceremonie, to musí být strašně nudný, jako. Když bylo pět, tak bych nevydržel tady poslouchat nějaký preaching. A nevydržel bych tancovat tam jejich tance moc. Přišlo mi to zajímavé, že to celý ty 4 hodiny, co jsme tam byli, vlastně ty děti úplně v klidu tam seděli, nebo ano, no, občas někdy udělali zvuk, ale to zase hned bylo odvedený. Jasný. Tak. Jo. No to je hodně drsný. Jo a ke konci teda, když jsme odjížděli, tak si s náma jako vyměnili telefon, zvali nás tam, jestli se chceme vrátit, říkali teda, že jestli chceme přespat, to jsme ani nás nenapadlo, že bychom mohli přespat v tu chvíli, tak jestli chceme přespat, tak musíme dát zavolat dopředu. Ale jako už nás tam nabírali, říkali, no tady zůstanete vždycky jenom na noc nebo na celý život. Mnoho z nich bylo, že vlastně někam šlo na hike. A potkalo je tady takhle na nějakým hajku a zůstal tam zbytek života.